jako jsem nevěděl, že bude takhle říct, jako bych si myslel, že takhle. Já bych se musel rychle. A ty jo? Pomalu. Já rychle. A proč ne rychle? Protože bych se mohl převrátit. Thank you.
what? Ajo, pojď sem. No mají čekat tam lékaři. Ale proč tam je ta teďka?